Děkuji, jo. Děkuji za růžičku, děkuji, děkuji. A minula jsem popisala na trojku, tak jako by. Máš mi sledovat? Za jednu růžičku asi ne. Omeň. Počkej, ale ty jsi byl zkoušený, ne? Z matiky taky, že jo? Ne, z matiky. No. Čeho? Ty jsem dostala trojku. Jako co? Děkuju za srdce z prstu. Srdce z prstu? To třetí. Je tam na to, jo? Jo. A jdeme to. Jirko, děkuji za růžičku. Zase dělá hovno, klasika, no dělá, no. Děkuji za růžičku. Skatýny? Až toho zítra. Skatýny. Máte o skatýny.